Tady tohleto, dámy a pánové, se mi teďka přehnalo přes nos, už nevím, kde jsem ten odkaz vzal. Ale je to zajímavý. Možná bych to měl, ačkejte. Je to zajímavý a přiznám se, je otázka. Je otázka. Jo, už vím, kde jsem to vzal, jasně, na YouTube skupině. Je otázka. Chce Kanada, aby YouTube necenzurovalo nebo cenzurovalo? Je to otázka. Čekejte. Regulování YouTube. A já bych to radši ho fakt čekoval. Přímo online. Jo, National Post, Letters to the Editor. Jo. No, Google mi k tomu moc neřekne, dámy a pánové. Google mi k tomu hodilo pouze pár článečků, který jsou z webu, který neznám. Takže to, na co se budeme dívat, berte možná trošičku stylem... Nevím, jestli toto moje vyjádření pouze pohybem bylo dostačující. Prostě berte to stylem, že se to nemusí úplně nutně zakladat na přesný pravdě. Tak... Oni mají heritage... Oni mají tohodle ministra. To je ministr jako kulturního dědictví, nebo co? Dobře, kanadský ministr kulturního dědictví, nebo jak se to sakra přeloží do jednoho slova. Steven Guilbert, francouzský jméno. Chce regulovat mluvený projev online a vláda hlasovala, že se na to má zařídit, co? No, asi by měly být regulace na streamovacích platformách. OK. Co k tomu? Bla, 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 bla. Jo, že odstranili nějakou součást zákona, který to umožňuje, jestli tomu dobře rozumím. Tak, tady je ten zákon C10, whatever fuck, že to umožní vládě, aby regulovala online média a prostě obecně videa. Programming upload on to YouTube, programming place on that service be subject regulation moving forward. OK. Dobře, takže víme to, že Kanada chce regulovat, co je na YouTubeku. Otázka zní, jakým směrem. No, to je docela vtipný. Tady je asi důležitý ten poslední, jelikož se to asi blbě fakt čekuje, tak tomu nechci věnovat moc času, jo? A tady je asi důležitější ten nejdůležitější ten poslední odstavec. Není jisté, jak ten zákon o regulaci bude fungovat na platformách jako je YouTube, ale vláda chce, aby byl internet bezpečnějším místem, likely indicating that standards for censorship will be drastically lowered. Tak rozumím tomu prostě správně, že... Ale jakmile se někdo ohání bezpečnějším místem, tak je to špatně. Tak je to špatně. Nečkejte, já bych mohl možná... Mohl bych to fakt čekovat přes... C10. Jo, tak tady to máme fakt čekovaný. Toronto Sun. OK, to Sun, pozor, Sun, myslím, že je to samý jako britský Sun, takže je to... Well, co si budeme říkat, je to bulvár. Ale tady tam se ještě doplnil, že to byl liberál. Bohužel v Severní Americe se ze slova liberál stalo pomalu zprostý slovo. Já třeba názorově myslím, že jsem liberál, ale ne v americkém stylu. Já jsem liberál z toho klasického slova smyslu, takže jsem za osobní svobody a proti cenzuře. Liberálové v Americe jako už moc nejsou. Ty jsou spíš naopak pro cenzuru a proti osobním svobodám, což je vtipný. Cynikou mě je to celkem jednou upřímně. V Kanadě není vela lidí s Trudem spokojené, myslím si, že to chci hlavně využít na umlčení těch, co na něho nadávají. Jako, nevím. Třeba na co můžeme podívat. Justin Trudeau approval rating. Se můžeme podívat, tak. Trudeau Tracker. Maria. Taky má approve rating. No. Koukám s Trudeauem, to šlo nahoru dolů, jako jak schvalují jeho vládu. Takže modrá je schvalují, červená je neschvalují. Takže ta je rok, no jak se na to podíváme. Tady je hodně, to bylo 2016, 17 to šlo dolů. A na přelomu 2017-2018 tady byl úplnej obrat, jo. Že najednou ten nesouhlas šel prudce nahoru. Potom to teďka kličkuje, jo, se to střídalo 2020. A teďka v současnosti víc lidí je proti němu než pro něj, ale nezdá se mi to nějak masivní. Je to furt, jako furt na tom Trudeau líp než my. Teď jsem četl studii, podle které v České republice vládě nevěří v České republice prej vládě věří jen 19% obyvatelstva, což je propad. Jako, koukněte, chtít regulovat online obsah není dobrý nápad. Jo, fakt není dobrý nápad. Jako, cílit ku příkladu na ultrapravicovou nebo ultralevicovou propagandu, která vyzývá, já nevím, když ultrapravičák bude jako lobovat za násilí proti té a té části obyvatel, tak samozřejmě jdou prdele s ním. Jo, když ultralevičák bude lobovat za to, že prostě mají zaškrtit všechny, kteří s nima nesouhlasí, vypalovat města, tak prostě taky do prdele s ním. Na druhou stranu, já se jako chtít, aby byl internet bezpečnějším místem, je retardovaný. Hlavně z toho hlediska, že co je ta linie bezpečí, jo? Co je ta linie bezpečí? To je právě největší problém jako v těch lidech, kteří chtějí regulovat svobodu slova na internetu. Že tam prostě nejde stanovit, kde je ta hranice, co už je OK a co už není. Jo, protože tam je... Protože kdybychom to stanovali podle těch nejvíc senzitivních lidí, tak v podstatě je svoboda slova prakticky mrtvá. To člověk nemůže používat pomalu ani zájména. Jako hele... Když to udělají v Kanadě, tak jako je otázka času, kdy se prostě Kanada, když se ta wokeness v Kanadě zbourá, jo, jestli to udělají v Kanadě tady tohleto. Ale jak říkám, je paradox až na půdu, že tohoto chtějí liberálové. Liberálové by naopak chtěli chránit svobodu slova. Když už jsme u toho, jo, narazili jsme na to dneska, tento stream nemohl být pojmenován s názvem Klokan. Bože, proč? Klokan je hate speech. Přátelé, já silně uvažuju o tom, že... No, silně uvažuju. Někdy do budoucna se tohoto studio, jak to máme tady, bude určitě stěhovat, jo? Zase do nějakých lepších prostředí, protože tohoto je furt takový hodně improvizovaný. Jestli si budu hledat nový místo na studio, tak tímhletím tempem rozhodně někde dámy a pánové blízko kostela. Jo, protože já se snad do prdele dám na modlení. Já jsem sice nepokřtěnej prakticky ateista, co si budeme říkat. A no, prdele, já nevím, já se snad začnu modlit, ty vole. Budu hledat útěchu ve víře, ačkoliv nejsem pokřtěnej, ty vole. Wow.